Čau, já jsem Nusmik, já vás vítám u dalšího videa z EU7 a ještě před začátkem, tak bych vám chtěl poděkovat za to, jak jste hlasovali pro nás do té soutěže o metalový pár roků, jak jste se hodně zúčastnili té soutěže o houbičky. Ta soutěž stále trvá, zítra si vyhlásíme ty vítěze. No a zároveň bych vás chtěl poprosit, aby i nadále jste pro nás dále hlasovali, protože s tím e-mailem, s kterým jste pro nás zahlasovali, můžete každý den zahlasovat znovu. Jo, a už to nemusíte potvrzovat. A dá se hlasovat až do 23.10., takže tu podporu budeme potřebovat nadále, jestli chceme se nějak dobře umístit, ideálně vyhrát, což bychom si teda hodně přáli, tak budu jedině moc rád, když tam každý den ten hlas znovu dáte. To už stačí jenom zadat vždycky ten stejný e-mail a ten hlas se sám přičte. Takže to je tak, co jsem chtěl říct, protože, jak říkám, hodně to pro nás znamená. Takže já jsem samozřejmě moc rád, že jste pro nás hlasovali, ale jak říkám, budu moc rád, když budete hlasovat i nadále. A zítra, tedy v pátek 13.10., si dáme vyhlášení těch vítězů. Takže pokud jste se ještě nezúčastnili soutěže, tak máte dole v popisku odkaz na to video předchozí. A zároveň tam budete mít i odkaz na ten Metal Shop, kde pro nás můžete hlasovat do soutěže o metalový pár roku, pokud nevíte, o co jde. Tak když tak se koukněte na to předchozí video, ať to máte lépe vysvětleno. Tak jo, teď teda budeme klikat tu EU7. Já už jsem tady vlezl do podsvětí, což je hlavní náplň taky tohoto videa. Mám podsvětí a docela rychle. Vemte si, že vlastně server teď běží 6. den, nebo v podstatě 7. vlastně první den nebyl kalendář. Takže 7 dní nám běží server a my už máme podsvětí. A dokonce máme podsvětí jako jeden z mála. Teď vidíme, že jsme 32. A já jsem ho otevřel, když jsem byl asi 29. Tuším, že 29. na serveru jsem otevřel podsvětí, což si myslím, že je hodně, hodně dobrý výkon. Ono to vlastně odpovídá té pozici pevnosti, kde jsem 28. Což je taky úplně skvělý, jako na mě. To jsem fakt nebyl. Přísám, že takto vysoko jsem nikdy nebyl a je to super a fakt si tento server užívám a je to také tím, že mám toho avatara a že vás to baví hodně, ta série, protože ty čísla jsou neskutečný, takže já moc děkuju za tu podporu a dneska si teda zkusíme něco poklikat, zítra čekejte velký epic event, zkusíme pušnout co nejvyšší level, dneska to budeme takový oťukávání a samozřejmě zkusíme ty podzemí. Zkusíme si možná ještě trošku vylepšit tady toho gladiátora, aspoň ještě jednou teda, za teda pár hub, no, abychom měli větší šanci potom na toho draka, toho mága, který bude docela jako těžký porazit, no. Tady máme jako velkou šanci na to podzemí, co budeme zkoušet teď, což je tedy Lidožrout, to bychom měli zdolat docela v pohodě, tak uvidíme. A Krivaj Kvistík je teda 106 v cechu, dneska ty levely se taky samozřejmě posunuly. Vidíme, že tady máme už 250, máme tady 232, Mighty Majka, což je třetí nejvyšší level na serveru, ale včera byl dokonce první, což je absolutně krásný. A já se pokusím teď dostat se během toho epického eventu taky na ten level 200, myslím si, že jsme toho schopní, budu se snažit dát zítra co nejvíc run a ještě během toho eventu, ideálně v neděli, mít runy, abych si mohl když tak případně ještě protočit epiky už s runami na životy, což je taky docela klíčový, no. Takže nevím, jestli už někdo runy má, to se můžeme podívat schválně, to by mě něco zajímalo. Hele, jo, už má normálně, Mighty Mike už od nás má runy, tak to by mě zajímalo, jak to zvládl tak rychle udělat. Ale jinak normálně tady ještě runy nevidím. Zebo taky to rozjel, jo. Docela ve velkým koukám. Ale ten moc dlouho hrát vždycky nevydrží, co tak jako vidím. No, Maximko taky ještě nemá asi runy. Autismo ten už by taky nemá ještě, jo. OK, dobře. Tak asi zatím je Mighty Mike od nás, což je docela jako teda frajer. To je docela jako dobrý řízek. Tak uvidíme, zkusíme tady toho Lidožrouta, prý na ní máme asi 8%, což je dost, takže jo, je dole. 139, krása. No a teď tady máme před sebou velký špatný. A jakože hodně velký špatný. Takže bych možná zkusil pár tornád. Trošku ještě
po expil, hlavně teda získáme ty goldy, za to se trošku ještě vylepšíme a pak zkusíme toho draka. Myslím si, že teď na něj budeme mít tak možná procento, což není úplně to pravý ořechový. Já bych chtěl zkusit získat velký gem na obratnost, nebo prostě gem na obratnost, ale nevím, jestli nám padne. Zkusíme. Co nám padne? Ha, normálně obratnost velká. Tak to je normálně heklý. 254 statů, což znamená, že to dáme do zbraně. A no tak to, o kolik se nám zvyšuje obratnost? 4426. OK, tak o nějakých 220 statů. Tak to je šílený. To je hodně. Tak to jsme měli štěstí teď. Normálně za 17 hub, 220 statů. To si myslím, že je solidní. To je solidní počin. Tak jo. Takže já se jdu podívat na Sefutulus, jakou máme tu šanci. Na to podzemí. Teď si myslím, že se to muselo zvednout. Doufejme. No, 2,5%. To je hezký. To bychom mohli dát. 2,5, pak máme 5, 2, 9 a 2. Takže teoreticky, když se nám bude dařit, tak bychom to na takových 100 hub, 150 hub, měli dokončit celý to podzemí. Takže uvidíme, jestli se nám bude dařit. Bažený drak nám asi bude dělat trošku problémy. 2,5% není úplně vysoká šance, ale není to ani nízký. Jako to by mohlo padnout rychle, si myslím docela. Uvidíme. Dneska to video nechci dělat zase nějak hodně dlouhý, už jenom proto, že ho vydávám i docela pozdě. A yes, je dole. A stinný svět se nám otevřel, což tam zatím asi teď nic úplně nedáme. Ale i tak je to hezký. Tak, 141. Paráda, tohle prodáme. Tak máme docela dost víc obratnosti než výdrže. Ale až bychom proměnili všechny ty gemy, což by stálo samozřejmě hodně houbiček, na to úplně nemáme, tak by se ty státy jako boostly ještě o dost víc, no. Takže já možná zkusím i trošku proentrovat, což moc s tím Demon Hunterem nedělám, takže uvidíme, jestli se bude dařit. No, paráda, 642. Houbiček máme ještě, to je docela hezký. Ideálně bych chtěl skončit tak na 550 dneska, s tím, že bych rád tohle pozemko dodělal. Takže uvidíme, 3,64, jo. 3,64 a 2,4, OK. Máme zhruba skoro celý 4% tady na draka a pak 2,5% na bose, takže to by teoreticky za těch 100 hub mohlo padnout, což je to, co do toho chci dneska dát. Hele, drak dole, no tak pozor, to nám ale zvýší šance i na toho bose. Já bych možná mohl trošku pomoct tý výdrži, to bych asi měl. Tak. A jdeme na to. Tak zkusíme. 3% šance, jo? No, a je dole. Tak krása dneska. No paráda úplná. Tak jsme dodělali celou pevnost, což nebylo ani ve finále tak v plánu. A padlo nám docela dost pěkný brnění, takže to nadáme. Vyndáme samozřejmě drahokam, to je jasný. Protože zatím kopat úplně nebudeme. Ty nový. A máme tady ta novej docela pěkný epic. Sice to brnění je teda slabší. To jsem si úplně nevšim, tak jako brnění máme hodně špatný, ale ty houby musíme nechat na ten epic event, jo, takže dneska to bylo takový oťukávání trošku, ale udělali jsme jako kopec levelů, víc jsem byl kolik, 137, že by 10 levelů jsme udělali zase, já myslím, že jo, tak to je jako hodně pěkný, ale co to tornádo tady trošku ještě pozlobit, 14 000, Vážně? Dobrý. Nebudem to asi zbytek. Ne, jinak dneska jsem vyhrál taky 5 soubojů v mazičkách, hnedka všechny. Protože když to dáte po půlnoci, tak máte docela jistotu, že ty ostatní to ještě nenakrmějí přes ten den, takže to je docela lifehack. To docela pak jede dobře. Tak já bych potřeboval, no ideálně i suroviny, docela pěkný. Tak, co tady máme? Tady máme ještě něco ve skladu. No dobrý, tak jo, já si myslím, že by to pro dnešek stačilo. Jako udělali jsme krásný push 10 levelů, 147, takže jsme 1, 2, 3, 4. největší level v cechu, to si myslím, že je zatím hezký. Zítra to samozřejmě pushneme víc, doufám aspoň na 180, ideálně. Takže doufám, že se vám video líbilo, budu moc rád za palec nahoru, taky budu moc rád, že se zúčastníte té soutěže o houbičky, zahlasujete pro nás na ten Metal Shop. Momentálně jsme teda čtvrtý, což
je docela hezký, protože postupuje prvních 10 párů. Takže ještě je teda dlouhá cesta, protože ta soutěž ještě běží 10 dní a samozřejmě potřebujeme, abyste hlasovali každý den. A jak říkám, můžete z toho stejného mailu, vždycky se to vlastně po půlnoci resetuje. Takže tak. Takže budu jedině moc rád. A tak no. Tak jo, mějte se krásně, děkuji všem členům, členy můžete vidět tady dole, máme ještě dva nový členy, já vás tam přidám hnedka jak to půjde, a takže já bych vám chtěl poděkovat všem členům, určitě bych chtěl poděkovat Garetusovi, pak bych chtěl taky poděkovat Michaelovi, Daskimu, Michalovi Pokornému, Danielovi Ibovi, Sirovi Mudlokovi, pak Tadeášovi a ještě poslední člen, kdo nám přibyl, je Agripa, takže ještě Agripovi a Tadeáš se celým jmenuje Tadeáš Víno, takže děkuju moc, máme momentálně 8 členů, což je vůbec jako nejvíc, co jsme kdy na kanále měli, takže děkuju, mějte se krásně a u dalšího videa zatím čus, haha.